Čau lidi, zdravím vás Papaluky u takového menšího nového snapshotu, který vyšel nedávno. Je to snapshot na Minecraft verzi 1.4.6, která nás ještě čeká před Vánocema. A chtěl bych vám ukázat v tomto snapshotě, co nás čeká. Takže první, co bych chtěl ukázat, je tady ty bloky. Všichni znáte. Command block, dispensor, crafting, beds a bedna. A všichni víte, že na ně nikdy nešlo nic pokládat a takové věci. Jo, když na ní budu chtít položit blok vedle craftingu, tak musím ho dát vedle, protože když kliknu na crafting, tak se mi otevře. To bylo změněno a pokud podržím shift a kliknu na crafting, tak už se mi dá blok před to. To je výborná novinka, protože se dá takhle dávat na tyhle ty věci, co se otvírají úplně všechno, takže můžete položit blok na bednu, aniž by se otevřela. Samozřejmě to funguje ze všech stran. I na command bloky, dispenser a tak dále. Funguje to i na tuto ender chestku. Co je ale zajímavý, je redstone. Můžu pokládat redstone prostě po craftingu, pokud držím shift, když shift pustím, tak se mi crafting samozřejmě otevře. Samozřejmě redstone nejde dávat na bednu, ale co jde tam dát třeba takhle cedulka. To samý na crafting, command block, to je úplně jedno, můžu sem dát páčku, nebo třeba takhle květináč. Tak, tohle je taková úžasná novinka, která se mi hrozně líbí. Určitě je to vylepšení a tak, no, to je další věc, co tu máme, tak to je určitě něco, co se všem bude líbit, jsou to netherbrickový slaby. Tady z nich mám postaveno takhle nad enchantováním, doteď to nebylo, čekalo se na to dlouho a už je to tady. Takže krom schodů už máme i slaby. Tak, to je taková menší novinka, ovšem taky výborná. Další, co máme, tak už je něco, co není až tak úžasný, ale určitě to není zase tak až špatný, bych řekl, když no nevím. Vezmeme si takhle knížku a půjdeme ji dát do enchanting table. O, můžeme enchantovat knížku, super, máme enchantovanou knížku, to je úžasný. Co na ní je? Je na ní výdrž 3. Tak, můžu si enchantovat další, na ní bude pádu zdornost. Omlouvám se těm, kteří neznají moji češtinu, mám to trošku přepsaný. Blablabla, výdrž, OK. Zkusíme si enchantovat takhle ještě pár knížek, co všechno můžeme dostat. Vždycky se na to teda dostává jedna věc, nemůžete na to dostat třeba dvě věci najednou. To je taková, řekněme, nevýhoda. Ovšem, výhodou určitě je, že ty knížky, nebo ty enchanty, které na nich máte, pak můžete dávat na věci. A tím pádem můžete šetřit třeba diamanty. Takže já si teď vezmu takhle nástroje, půjdu sem a řeknu si, tady mám třeba ochranu 3, co tu máme? Účinnost 4. Tak já si vezmu krumpáč a dám si na něj účinnost 4. Tohle to už stojí nic docela. A mám krumpáč s účinností 4. Teď jsem tady měl ještě někde výdrž 3, OK, dám si tam a mám krumpáč účinnost 4, výdrž 3. Šlo by tam dát ještě něco? Už ne. No nevadí. Ještě tu mám třeba tak mlátivost. Tak si sem dáme takhle mlátivost. Tohleto... Já počkej, tohle se nedalo. Oh shit. OK, tak to má, tak má to... Ty dvě věci nejdou spolu dát, takže to jsem udělal blbost. Se omlouvám, protože mlátivost a tady to proti těm pavoukům nejde na jednu věc, na jednou. No, ale síla by tam měla jít. Ne, to tam furt nejde. Tak nic. Zkusíme dát sílu. A tohle. Jo, tyhle dvě věci už dohromady jdou. Takže vidíte, že se mi tam dali obě dvě. Ochrana, oni vyšší padu, to je moc. OK, tak na tohle si můžu dát ochranu. Hop, a je to. Výhoda je samozřejmě v tom, že šetříte diamanty, že místo toho, abyste sem hodili takhle diamantový krumpáč a nevěděli, co na něj dostanete,
a dostanete pak na něj úplnou blbost, tak teď třeba ne, že jo, ale ještě si k tomu můžu takhle právě dohodit třeba tu výdrž trojku a budu mít super kompáč. Takže není to nic extra, ale samozřejmě to stojí strašně moc XPček, protože za 30. level můžete dostat na kompáč 3 věci najednou, když to tady za 30. level dostanete vždycky na knížku jenom jednu věc. Ovšem pokud máte nějakou dobrou XP farmu, tak si myslím, že to až tak špatný není. Jak říkám, můžete šetřit diamanty, které jsou docela cenný a jejich nedostatek, když třeba hodně kopete a tak. Tak, to by bylo tohle. Já si vyčistím inventář a já nevím, jestli to jde příkazem. Jde to příkazem, super. Tak jo. Z batu vyrozeny agentovi S. To nefunguje, no to je. Teď si vezmu tady ty věci. A ukážu vám takovou jednu zajímavost na tomhle snapshotu teda asi největší. Není to jakože nic extra na to ohledně Minecraftu, ale je to spíš takový bonus teď před Silvestrem. Já vám hned ukážu, o co jdu. Do Minecraftu 1.46 přibude nový item, teď netuším, jak se jmenuje, ono to ještě nemá pojmenování přesně a kraftí se různým způsobem. Je k tomu teda určitě potřeba gunpowder, dále je k tomu potřeba nějaká barva, takže třeba žlutou a máme to tam. Jo, a teď tuhle tu kuličku si vezmeme a necháme si. Teď to zkusíme ještě jednou, dáme tam gunpowder, třeba jinou barvu, teď k tomu dám ještě žlutou, dám k tomu modrou, můžu tam dát barviček kolik chci, klidně všechny, tak kdyby se tam vešly samozřejmě. A můžu k tomu dát třeba tady tohleto. Tak, teď si to vezmu a mám další kuličku. Já vám hned vysvětlím, k čemu to je. Můžu tam samozřejmě dát i tuhle tu lepku. Dáme tam třeba modrou, žlutou a fialovou. Samozřejmě gunpowder, to je základ. A můžu k tomu přihodit ještě diamant. A tohle to asi nepůjde. Ne, to je něco jiného. Dobře. Tak jo, a vezmu si tuhle. Tak máme tři kuličky, řekněme, že to bude stačit pro ukázku. A teď tyhle ty kuličky, z nich budeme craftit dál pomocí papíru a znovu gunpowder. A máme rachejtly. Hurá! Samozřejmě čím víc dáme gunpowderu, ne, tak to už to nejde. Můžou být jeden na jeden, dva nebo tři, nevím, jestli to jde jinak. Jo, jde to jakkoliv, ale může být jeden, dva, tři maximálně. Takže dáme třeba 3 a máme tady tu skvělou rachejtli. Teď tam dáme tohleto, opět papír, dáme tam třeba jeden gunpowder a máme další rachejtli. Teď tam dáme tadyto, papírek a dáme tam 2 gunpowdery a vezmu si rachejtli. Tak, takhle. Tak a teď si jdem vyzkoušet. Takže dáme si noc. A tady ty rachejtli, výborně. Teď už nevím, co tam všechno je, ale je to ta žlutá, jo, tady nebylo nic, tam jsme dali jen barvu a gunpowder. Takže když ji vypustím, tak bude jako malinký, žlutý ten ohňostroj. Puch. Super. Tak, tady v té druhé rachejtli máme světle modrou, jo, no to tam všechno není vidět, samozřejmě, no tak to je jedno, je tam víc barev. Když tam dáte víc barev, tak se stane barevnější. Jo, vidíte, máme tam víc barev najednou, v jednom. Jo, je tam žlutá, fialová, oranžová, světlomodrá. A to, že nám to udělalo, když se kouknete, tady nám to udělá takový malinký kruh, a tady nám to udělá takový velký kolečko, tak to je tím, že jsme do ty rachytle přidali tohleto. Tohle nám udělá velký kruh, nebo velkou kouli. Tady v té máme tu hlavu, několik barev, 4 barvy jsem tam myslím dával a dali jsme tam 3 gunpowdery. To, kolik tam dáte gunpowderů, znamená, jak vysoko to poletí. Když se kouknete na tuhle, tak vyletí jen nízko a udělá boom. Když se kouknete na tuhle, tak ta vyletí o něco vejš a tam udělá boom. No a tady jsme dali 3 gunpowdery, takže ta vyletí ze všech nejvejš a tam udělá boom. Takže dáme ji a dali jsme tam tu hlavu, takže tam bude creeper hlava. Jo, počkám, to není vidět. Hop, já letím s tím takhle do dálky a bum. Jo, já jsem ukázal opačně, sakra. No nic, tak zkusím ještě jednou. Jo, máme tam creeper hlavu. Viděli jste ji všichni, já vám to ukážu ještě jednou. Creeper hlava. Tak.
teď. Teď se koupím, já vám ukážu ještě. Teď k čemu všemu jsou ty itemy, abyste to věděli. Takže, tahle ta hlava, když ji tam dáte, tak vám to udělá creeper hlavu. Nevím, jestli do snapshotu ještě udělají nějaký další hlavy, aby šly třeba i skeletoní hlava, vidr hlava, blablabla, to nevím. Ale nevím, to je jedno. Tahle ta koule vám udělá velkou kouli prostě. Gunpowder je základ, barvičky, jaký si navolíte. Tohle to zlato, to jsem teď zapomněl, co dělá, ale když to tam dám takhle ještě s nějakou barvou, tak to hned zjistíme. Dělá to. Jo, to by mělo dělat tohleto. Jo, takovou hvězdičku. Jo, takže vidíte, zlatý nugget dělá hvězdičku. Samozřejmě, teď jsem dal jim jednu barvu, kdybych tam těch barev dal víc, tak to bude více barevný, to vám hned ukážu. Takhle, uděláme to úplně stejně, ale s tím, že tam dáme ještě žlutou, fialovou, oranžovou třeba. Tak, teď z toho uděláme zase rachytly. No a vypustíme ji, takže bude tam zase hvězdička, ale více barevná. Vidíte, je tam plno barviček, všechny, které jsme tam dali. Tak. A teď, čemu jsou ty ostatní věci, takže golden věd máme, tohle je creeper hlava, teď si připravíme další, dáme si třeba zase dvě barvičky a dáme tam, co jsem to chtěl, no, tohleto, jo, takže to bude velká koule, já vám to ukážu na těch hvězdičkách, to byly tyhle. Akorát k tomu, nebo já to udělám stejně, ne, ještě jednou, já udělám stejně, abyste viděli přesně ten rozdíl, takže naflákáme tam nějaké barvičky a hodíme to všechno. OK, takže já si to udělám dvakrát, nebo víckrát, udělám to víckrát a vždycky s něčím jiným, abyste viděli ty rozdíly, no, už mi to došlo. Takže, nejdřív vezmeme jenom gunpowder s barvičkama, to bude dělat malý kolečko, ne, já chci velký kolečko, OK. Tak se ještě tohle zahodíme a budeme dělat velký kolečko, takže bude velký kolečko. Teď, když tam k tomu dáme diamant, tak se to trošku změní. Vidíte, že to nejde dát na sebe, takže je to jiný. Můžeme tam dát i tohleto. Bude to zase jiný a můžeme tam dát to všechno. Tohle, anebo tohle, jo, dobře. Tak jo, a teď to vezmeme zpátky a uděláme si tady tři rachejtle. Hop, jedna, druhá a třetí. Takže budou mít stejné barvy, všechno to budou velký kolečka, ale bude tam něco jiného. Takže, když tohle to vyletí, udělá nám to krásné kolečko. To jste už viděli. Teď ale, jsme tam přidali, tuším, tohle ten diamant, takže když to kolečko vyletí, tak vidíte, je takový, a dík. Já počkám jenom, než přestane pršet. Samozřejmě ještě v tomhle snapshotě nemají ty rachytle žádný zvuky, takže to všechno bude ještě přidaný v dalších verzích, než to vyjde. Takže tohle kolečko je takovýhle, čistý, prostě jen ty tečky, a tohle to kolečko je takovýhle, prostě lepší. Jo, a je tam přidaný prostě diamant, teď to vidíte takhle. Jo? A tohle kolečko by se mělo tak jakoby, jo, dělat takový ty blablabla, jakože se to, jak se tomu říká, se špití, to je jedno. Jo, vidíte, že ke konci to prostě bliká, jakoby. Takže to dělá ten glowstone dust. Samozřejmě to můžeme i nakombinovat, že tam můžeme dát i tohle, dáme tam ty barvy a samozřejmě gunpowder a půjde to taky. Takhle. Uděláme si rachytly a já si zapnu ještě noc a vypustíme ji. Takže teď je takováhle ústa. Jo, já jsem to nedal to, aby to bylo velký kolečko, takže tohle je malý kolečko, ale to vůbec nevadí. Vidíte, že to má obě ty vlastnosti. Takže tohle je takový menší snapshot k Silvestru, která nás čeká. Doufám, že se vám to líbí, určitě si s tím vyhrajete, až to bude.
Bude to verze Minecraftu 1.4.6, ještě to není 1.5, na 1.5 zatím ještě nic není. A to všechno bude. Samozřejmě na závěr jsem si pro vás připravil pár rachejdlí, takže si to krásně užijte. A už to lítá. Jo, to je ohňostroj, co? Škoda, že to ještě nemá ty zvuky. Až to bude mít zvuky, tak to bude určitě hustý. Jo, takže ještě jedna taková věc, že to může lítat z dispenzeru. Tak to máme takový předčasný Silvestr. Takže doufám, že se vám video líbilo, že jste si užili můj ohňostroj, že napište mi do komentářů, jestli se vám líbí třeba ty knížky enchantovací, co říkáte na slaby, na to, že se dá pokládat bloky na PC se shiftem a samozřejmě na ten ohňostroj. Ještě naposled vám řeknu teda, na ohňostroj si dají dát 3 gunpowdery, podle toho, do jaký výšky to vyletí, tady to vidíte úplně krásně, tohle jsou ty střední, tamhle vyletěla vysoká a tady občas letí i nějaká ta nízká. Takže, tak to je. Takže já jsem se s tím trošku vyhrál, ohňostroj nám skončil, došly rachytle, takže já se s vámi loučím. Pokud se vám video líbilo, tak prosím like, odběr, koukněte se na jiná videa, určitě čekejte další, i když teď pár dní nebylo. A to je pro tento díl všechno, takže já se s vámi loučím a ahoj!